Čau lidi, já jsem Retro a tady ten je Minebufík. Společně dáváme videa na kanál Playcraft TV. No, A budeme hrát mapu Skyblock 2.1. Ano, jsme teda nový kanál. Budeme točit let's play, hlavně teda možná multiplayery, protože podle nás jsou zábavnější. Ale určitě tady budou nějaký singly. Takže Retro, možná bys mohl začít. Jo, ty už jsi začal. A, fail. Nejdřív tady rozebereme tenhle hnusný strom. No hlavně pozor, ať získáme nějaký ten sapling. To by bylo nemilé, kdyby ne. Tak jo. Jde se ničit. Dělám něco. No tak teda, jak už Retro řekl, je to Skyblock 2.1, takže... Sakra, tam byl sapling a spadnul dolů. Oh my god, Retro, masakr. Takže v truhle není všechno. Jsou tam jenom... Mám jeden sapling. Jsou tam jenom ingredience Na kubl generátor. na kabel generátor, ano. A další věci jsou na tom písečném ostrově. A v nedru. No a v nedru, samozřejmě, kam se taky potom dostaneme. Do té doby budeme mít jenom jednonásobný kubl generátor pro jednoho člověka. Druhý sapling. Super, takže to by bylo. Hele, hoď mi ty saplingy, dej mi ty saplingy. Ne, počkat, to tady nejdřív. Tak já začnu. Hele, jabko. Oh, jablíčko. Ale mám ho já. Svině. A třetí sapling? A ten máš ty. No, já. Aha. Uni. Sorry. No, takže ještě je to teda adventure mapa a jsou tady různý úkoly. Survival. No tak survival, no v podstatě. Sakra, proč jsem tam dal hlínu? A jsou tady teda různý úkoly, jako v každý takovýhle podobný mapě. Ale ty už jsou takový, dalo se říct, ohraný, všichni je znají. A tak nás napadlo, že byste nám mohli do komentáře, nebo do zpráv, nebo kamkoliv, pokud jste si jistí, že to dostaneme. A tak byste nám mohli napsat různý vlastní úkoly a my bychom se třeba pokusili splnit. Může to jít cokoliv, bude cokoliv, to je jedno. No, ale jinak teda se pokusíme splnit. Takže máme omezenou délku videa na 15 minut. Kam si dal ten sapling? Je tam. No, v pohodě. Jsem Co teďka děláš? teď tady dělám místo pro kabel generátor. A teď ho Jo, hlavně A jaký děláš kabel generátor? můj. No prostě jako, já nevím na jaký se dělají kabel generátory. Takže prostě udělám ten, který... A tady to můžu zničit? Co? Tuhle hlínu. Tam u té čestky nech tu trávu. Jo, neboj, ona už tady celkem jako rychle dorůstá. Jsem si všimnul. Je to sněžný biom nebo nebo? Sněžný biom. Tak to bychom si měli pak tu trávu něčím přikrýt s tím kublem, aby nám nezasněžila. Dej do čestky plus hlínu, já si ji vezmu, budu ji potřebovat ještě. Co? Dej do čestky hlínu, já si ji vezmu, budu ji potřebovat ještě. Haló. Jo. Hej, co to tady udělal? To bylo na to obdělávání toho ostrovu. Aha, tak pozor, ten setting nespadne. No tak ty základní úkoly jsou prostě takový klasický, rozšířit ostrov, no zase udělat ty farmy a td. A jak už jsem řekl, my bychom chtěli trošku zvláštnější úkoly, ať to trošku rozumíme. OK, no. Samozřejmě Skyblock točilo hodně lidí, už to víme, ale my jsme ho ještě netočili, takže ho točíme teď. Kam dám crafting table? Dej vedle čestky, na takový ty schůdky, jak to vypadá. Ne, já ji dám nad čestku. Nevím. No. Přemístím sapling, překážím ho tady. Tak, krása. Udělej základní... Jo, aha, ono to nejde otevřít. To byl fail, no. Ale udělej nějaký základní nástroje, krumpáč, meče. No hlavně ten krumpáč, jak můžu. Jo, počkej, takže... Teď jsem se trošku ztratil, co tu teď dělám. Jo.
takhle a takhle. Ne. Co děláš? Dělám kabel generátor, vydrž. A kam dáš vodu? Už ji tam mám. Kde? Dobrý. Tak mi podej krumpáč. Ty kočky, já to jdu obdělávat. Co jdeš oddělávat? No ten kabel, nebo na. Dej mi krumpáč. Celýho to znič. Sakra. Jo. Díky. No a ty můžeš třeba zatím, nevím, myslím si to budeš dát. Sakra. Přišli jsme o hlínu. No potom protože hlínu budeme potřebovat na farmy, takže potom ten generátor předělám na kabel, teda jako aby byl z kablu. Aby jsme zbytečně neplýtvali hlínu. Kde máš tu vodu? Jo, tady. Ne. Zakrý to. Ono to jinak bude zamrzat. No. Jsi si jistý, že je to sněžný biom? Jo, jsem si tím jistý, hrál jsem to už. No, ty to hrál na 1.0. Třeba se to v 1.1 se změnilo. To je pravda, no to je jedno, uvidíme, počkáme třeba. Počkáme a uvidíme. Zatím teda budeme mít díly 15 minut. A jinak víš třeba už jak dlouho natáčíme? Já jsem totiž trošku ztratil pojem. Jo, vím. Super. Tak nějak ve 14 už to začnu ukazovat. Zbylo ti nějaký surový dřevo? Jo, zbylo. Tak já ti dám kabel na pec. No, však jo. A udělej, chtělo by to totiž trošku, tak fajn. Dej mi všechen kabel, ze zbytku uděláme. Truhle to máš? Jo, a tak těž. Ne, těžím. Nedělám nic jiného. A udělej mi meč. I když vlastně, oni se spawnujou do 24 kostek od tebe, že jo? Co Takže, kdo? Mobové. Takže zatím jsme celkem v pohodě. Jo, to určitě ten náš ostrov. Jo, no, ale Ale potom... kam dám tu pec? Sakra. Když tak potom z toho kablu si uděláme takový příbytek nějaký malinký. Dej tu pec, dej sem, ať to vypadá hezky. Hele, Petro. No? Tu pec dej sem. Ne, takhle to je good, tam musí být ta tráva. Tak udělej pár pochodní teda. Kolik máme ještě hlíny? Ještě hodně. Já mám ještě 9. OK. No takže máme 9 hlíny a pak ten generátor předělám, aby byl z kablu. No tenhle první díl bude takový trošku možná nudnější. Bude to takový, ne seznamování, ale spíš takový, no v podstatě seznamování se Skyblockem. Dávání surek, možná trošičku už i rozšiřování ostrovu, ale v příštím díle už se vrhneme na nějaký to, možná už v příštím díle bychom chtěli dosáhnout toho ostrovku, kde jsou další potřebný matroše. Jinak pro Dej mi nějaký kabel. Jo, jinak pro příště teda kabel budeme těžit offline. Myslím, že je to celkem nudný. Sice vy v podstatě ani nemusíte vidět, že to těžím, ale pak bychom se mohli věnovat víc věcem. Náchytej. Co? O, meč. Hej. Díky. Za chvilku už bude dodělaný krumpáč, takže si připrav kameny. A zkus možná už rozšířovat ten ostrov problém. Bych ho si už potřeboval podestavět. Tím kablem. Jo, tak na to bychom, jo, tak hele, tady máš prázdný kyblík. V tom. Takže pomocí vody, jo počkej, tak to je fail. To asi nedá. To asi ne. Těžko. Tak my stopneme video a natěžíme nějaký kabel a budem tu.
Tak- Jsme zpátky. Už jsme zpátky, jak vidíte, upravili jsme tady náš trošku kabel generátor, protože tam ten nám nefungoval. A rozšířili jsme ostrov a snížili, což můžete vidět na tom bedrocku. No a natěžili jsme si pár steků kablu. Tak vyrostly nám taky stromy a zrovna jeden vyrost. Tak go o to a já se zatím začnu přibližovat k tomu písečnému ostrovu. Jo, jo. Tak kudy to mohlo být rovně? Tak tudy. Je to tudy, hele, je to tudy, tamhle. Kudy? Tudy, přesně tudy. Jsi si jistý? Jo, to si pamatuju. Ok. Když tak to trošku stočíš prostě. Ze začátku to udělám jenom jedno. A počkej, já potřebuju kyblík s vodou na to. Na co? Na to podestavění toho. Protože ten písek nám spadne, že jo? Když jsi na to stoupnul. Jo, no ten písek nespadne, když si na to stoupneš. Ten písek spadne, až když zboříš pár toho horního písku. No ale už bychom toho dneska možná mohli dosáhnout, máme ještě tak 4 minutky. No, už jenom tak 3. No tak 3, no a jo. Tak uvidíme, no. Řekni mi, až se k tomu budu přibližovat, protože já se vůbec za sebe nekoukám. Jak za sebe nekoukáš, jo? Ale tak jako já tam nevidím. Jo, no to je jedno, se kouknu. Ty vole, kdy jdu úplně špatně. No tak to sorry. A jo, počkej. Ne, měl bys jít tak dobře? To je jedno, kašli na to. To stočíš prostě. Já jsem si vzal asi málo. Kablu? Tak počkej, já ti donesu. Ne, to je v pohodě, já si dojdu. To když jsi mi to tady házel, tak to spadne dolů. Ne, jako myslel jsem, že bych ti to dones. O, a jo, vlastně. Už se přibližu. Super. Možná tam bude pár mobů, pokud. No, možná, nevím. Není. Není? Dobře. OK, tak Takže tak no, já vypálím ještě nějaký, ať máme na pochodně. A já mám ještě 7 pochodní. A to je jedno, tak vypálím ještě jedno. A za chvilku spáchám sebevraždu, protože mám hlad. Rychle, kabel. Chceš kabel? Tak se Ne, mám. počkej, já už mám. Tak počkej, já se jdu podívat. Ne, uni, pojď sem. Já to musím nejdřív podestavět. Jo, podestavit? Jo, dobře, tak já začnu dělat tu druhou, ať můžem chodit 2. Jo. Rychle, než nám to voda zamrzne. Musím tam hodit storči. No a teda kabel budem těžit offline, protože by vás to asi nebavilo úplně. Nás taky ne, protože když těžíte, obvykle ztrácíte, co ztrácíte? Prostě nevíte, co máte říkat, no. Tak co, už jsi tam? Chtělo by to trošku víc osvětlit tu cestu. To pak. No dobře. No, hele, už budeme muset končit. Asi je. No tak pro dnešní díl by to teda bylo všechno. A pokud se vám to líbilo, tak dejte like, odběr, Ano. komentujte. Nezapomeňte nám dát nějaký ty super těžký, super lehký, prostě super úkoly. No a budeme se na vás těšit příště. Tak čau. Čau.